máte talent, máte portfolio, ale chtěl by tu ještě jednu věc, pane. Měl byste se ukázat na veřejnosti. Veřejné vystoupení děcka okouzlí, takové vystoupení tváře rozjasní. Když budem na ulicích dárky rozdávat, jistě se celé město přijde podívat. Když přijde na vtečnouce někde v komíně, je přeci chovat děcko na klíně. Když něco uděláme dětem jen tak pro radost, tak než se nadějeme, víry bude všude dost. Tak na co čekáme, hned pustíme se do toho. Nejdříve musíte si nacvičit svého ho, ho. Tak ho, ho, ho. To je trochu mrtvé, pane. Mrtvé? Aha. A co třeba ho, ho, ho? To zní jako, když taháte kočku za ocas. A ho, ho, ho. No, no to je ono, mistře, ale chce to ještě trošku cvik, ano? Nejdříve doručíme dárky pro děti, pak můžem na náměstí zpívat koledy. A jestli se nám všechno rychle podaří, oblohu skvělé ohňostroje ozáří. Doufám, že tohle to na děti zabere a otec prasátek se brzo probere. Když něco uděláme dětem jen tak pro radost, tak než se nadějeme, víry bude všude dost. Tak na co čekáme, hned pustíme se do toho. Zapřáhneme do saní a budeme mít hotovo. Jak se tak koukám na ty hořící střechy, raději se vrátím ke komínům a sazím na podlaze. No ale mistře, kdo mohl tušit, že ten ohňostroj takhle vymkne?